Strategický plán SZP stanovující podmínky a zaměření podpor do tuzemského zemědělství obsahuje, jak vychází stále více najevo, množství opatření představující zbytečné komplikace nejen pro sedláky na rodinných farmách. Ty se snaží představitelé Asociace soukromého zemědělství České republiky průběžně řešit a k některým posunům už také skutečně dochází, například v prokazování statutu aktivního zemědělce. Jeden z největších a konkrétních problémů bylo nastavení aktivního zemědělce, kdy my jsme jasně upozorňovali na to, že ten sice celkem zajímavě připravený sendvičový návrh, který by vlastně tam řešil určitým způsobem vypořádání se s touto podmínkou, tak pořád nám tam zůstávala velice silná kategorie, která se právě týkala našich členů. A to je v podstatě zhruba skupina 4 000 zemědělců, kteří by museli podléhat povinnému auditování 30% příjmu ze zemědělské provýroby. A to my jsme vlastně silně kritizovali z toho důvodu, že to je naprosto nereálné stihnout během měsíce v podstatě mít tento audit. Takže tam úředníci nakonec toto pochopili a mám dobrou zprávu v tom, že ten návrh toho vládního nařízení tam dali ještě další podmínku, kdy pěstitelé obilovin nebo řepky, pokud dosáhnou 30% ve svém osevním postupu, tak v podstatě splní podmínku aktivního zemědělce, což znamená, že z té skupiny 4 000 subjektů, kteří byli tímto ohroženi, tak se dostaneme někde na skupinu 400 subjektů a to si myslím, že už je celkem řešitelné. Samozřejmě náš základní pohled na to je, že celá ta podmínka je nesmyslně nastavená, je zbytečná a nepostihuje to, co bychom chtěli. Takže my to kritizujeme jako celek, ale zatímní řešení pro ten letošní rok se zdá, že by to mohlo být vyřešeno a budeme se tomu věnovat nadále, tak aby ta podmínka se zásadně změnila do budoucna. Nemalé komplikace představovaly také původně zamýšlené regulace týkající se snižování rizik eroze. I tady se ale začíná rýsovat řešení, alespoň podle dosavadního průběhu jednání pracovní skupiny eroze na ministerstvu zemědělství. Myslím, že úplně to nejpodstatnější je, že silně erozně ohrožená půda zůstane plus minus hektary tak, jak jsou, bude navýšena o 11% a silně erozní, což je asi o 6 000 hektarů, ale nejpodstatnější je, že nejvíc těch hektarů, který mělo postihnout tu mírně erozně ohroženou, tak se našel způsob, že se rozdělí z toho MEO na MEO 1 a MEO 2, což MEO 1 bude ta přísnější varianta, pravděpodobně nějaká sytěj žlutá a ta druhá barva bude žlutá. Ta MEO 2, ta méně přísná. A podstatný je, že širokořádkové plodiny, o který hlavně šlo, tak v MEO 2, v té mírnější variantě, se budou moct pěstovat s půdoochrannýma technologiemi. A v obyčejné plodiny, jako je řepka a obilniny, tak budou moct se pěstovat v MEO 1, v té přísnější variantě, na 10, když se oddělí fleky na úrovni parcel, nebude to už muset být na úrovni dílu půdních bloků, na úrovni parcel, tak se tam budou moct pěstovat normálním způsobem. Tím, že bude na 10 hektarech a budou odděleny půdoochranným, budou odděleny pásem jiný plodiny, která umí zadržovat erozi o šířce minimálně 22 metrů. Naplno se také rozběhla jednání o podobě novel lesního a mysliveckého zákona. Zatím se ukazuje, že k dosažení rozumného kompromisu je blíže spíše lesní zákon. Při navrhování jsme se určitě inspirovali u toho lesního zákona v sousedních zemích, jako je Bavorsko nebo Rakousko, ale co je nejdůležitější, tak ten samotný návrh toho lesního zákona, tak jak na něm pracujeme s ministerstvem zemědělství, je úžasnou souhrou celé platformy asociací, jak v lesnickém sektoru, tak v dřevospracujícím průmyslu. Takže je výsledkem této odborné veřejnosti. Doufáme, že
Ministerstvo zemědělství nadále s námi v tomto ohledu bude spolupracovat a víme, že snad ten lesní zákon by měl být dán do legislativního procesu na konci tohoto roku. Daleko složitější bude ovšem přijmout takovou novelu mysliveckého zákona, která bude efektivním nástrojem na snížení škod působených zvěří, což mimo jiné souvisí se snížením stávající minimální výměry honiteb a zvýšení kompetencí vlastníků. Kdybych celkově měl říct, v čem je důležité novelizovat ten zákon o myslivosti, tak tam je víc věcí. Pozitivní je, že zákon o myslivosti se mění v podobě plánování lovu. Ten plán lovu by měl být řešen s ohledem na škody vzniklé v lesních porostech, ale i v zemědělských kulturách. Jsou nějakým způsobem navýšeny sankce. Určitě bylo myšleno na to zvýšit nebo rozšířit možnosti způsobů lovu, to znamená používání noktovizorů a dalších takovýchto věcí. Ale teď, když teda konkrétně řeknu, že nejsou naplňována ty věci zpráva vlastníků, tak to je samozřejmě snížení výměry honitby vlastní. A to je dlouhodobý cíl SVOLu, snížit honitbu vlastní určitě na nejméně 250 hektarů. A proč k tomu přistupujeme? A my se snažíme samozřejmě těm škodám zamezit a já říkám, že nejdůležitější je prevence v předcházení těm škodám. A kdo je nejdůležitější nebo kdo má tu největší motivaci předcházet těm škodám, je vždycky vlastník těch pozemků. Proto by se měl zvýšit počet těch vlastníků, kteří budou schopni samostatně myslivecky hospodařit. Protože to myslivecké hospodaření má přímou soustažnost k tomu lesnímu hospodaření. Pokud chceme obnovit lesy po kůrovcové kalamitě, vysazujeme každoročně velké množství malých semenáčků a tyto nové porosty nám spase spárkatá zvěř, tak nedosáhneme vytouženého cíle. Takže snížení minimální výměry honitby, pokud to bude možné umožnit i to právo lovu vlastníka na vlastních pozemcích a převést nějakým způsobem ty hlasovací práva na valné hromadě, aby ty hlasovací práva nebyly za každý započatý hektar, ale za každý metr čtvereční, aby se tím narovnal ten poměr při hlasování na valných hromadách honebních společenstev. Trvalé úsilí Asociace soukromého zemědělství České republiky o snížení zbytečné byrokracie vyústilo i v další změnu, týkající se tentokrát elektronické evidence hnojiv. V tomto směru jsme iniciovali několik jednání na ministerstvu zemědělství i za účasti ostatních nevládních organizací, kde jsme se všichni shodli, že tato elektronická evidence hnojení, pakliže není vyžadována ze strany Evropské unie, tak je ji potřeba zrušit a prostě hledat nějaká jiná řešení a samozřejmě nenastavovat tam ani tu hranici 200 hektarů. Úředníci na to úplně neslyšeli, ale vnímají samozřejmě jednoznačný postoj všech nevládních organizací, kde jsme ve shodě i se Zemědělským svazem a třeba s Agrární komorou nebo Českomoravským svazem zemědělských podnikatelů. A zatím tedy nejsou úplně konečné výsledky, ale mohu prozradit, že ta elektronická evidence by měla být v té povinnosti posunuta zase o nějakou dobu, zřejmě o 2 roky, s postupným náběhovým systémem, kde se bude ta hranice hektarová postupně snižovat. Takže vlastně tam se hovoří třeba o návrhu, že v roce 2027 by to mělo být povinností i pro ty výměry o 20 hektarů výše. My samozřejmě toto vidíme jako provizorní řešení, se kterým budeme souhlasit jenom proto, abychom ulevili zemědělcům v letošním roce, ale jinak požadujeme samozřejmě její plné zrušení.